Ahoj, já vás vítám u nového příběhu, který nese název Marty a jeho cesta na koprovku. Marty si v sobotu řekl, že si bude chtít zajít do restaurace na skvělou koprovku a chtěl poprosit Lexu, jestli by ho tam nevzal, když má cestu kolem. Ale když viděl Lexovy řidičské schopnosti... Je to tak, je to, jak jsem čekal, letiště opravdu nejvíc content. Lexa tady hodil totální spin! Rychle si to rozmyslel. Radši si našel spoj a jel trolejbusem. A jak si tak spokojeně sedí, už vidí zastávku, tak se stane velice zajímavá věc. Poslouchejte jaká. A hnedka na něj jako, jak se to chováte ke mně, co se dovolujete a blablabla. Kdybych byl úplně v chillu, a jenom se mě jako zeptal, jestli, protože on ten řidič mu říkal, co se dělo, a on se mě zeptal, jestli to pravda. A já říkám, že jo, že jako, jo, že to je tak, že paní tady dělala dost bordel. A ona to slyšela, kámo. A mi tě úplně rozjela, Bobby. Prej ty zdrza. Jaký bordel, no? Jaký bordel, no piči? To jsem říkal já. Počkej, ty to přijde. Jo, dělala bordel. A on se schoval slušně, jo? Hej, zdrza má svině. Lek, plidu. Po tomto incidentu se konečně dostal na skvělou koprovku a jako správný influencer se musel i hned na Instagramu lidi ptát, jestli ji mají rádi nebo ne. A co by to bylo za příspěvek, kdyby se někdo nezeptal na nějakou special otázku? Nevím, jak to... Tak. Prostě koprovka. Masa a vajíčka. A Marťas... Marťas mi napsal reakci na to story na bylo. Počkej, to přečtu, abych nekycal, abych citoval. Prej. Co je to za sáček, to bílé? Kam? Prostě koprovka se sáčkem, vole. Potom už se naštěstí v klidu vrátil domů, po chvíli zapnul stream, kde se o všechny příběhy podělí s fanoušky a díky tomu jsem i já mohl utvořit tento příběh. Doufám, že se vám příběh líbil. Pokud ano, budu rád za like, koment, na koho dalšího mám vymyslet nějaký příběh. A pokud tady ještě nemáte odběr a chtěli byste mě podpořit, budu rád, když ho zde zanecháte. Díky za sledování a u dalšího videa. Ahoj.